Jo, já fakt nechtěl točit. Ale když teďka to ČSSD, no ty vole, se to takhle rozjede, tak to prostě nejde. Ach, zdár, tady Strojda. Vítám u dalšího videa. Nepojďte, bude to z auta. Ale jak jsem říkal, fakt jsem si říkal, že dneska točit nebudu, že si dám voraz, jo. Ale kouknu na zprávy. Krach jednání, ano, ČSSD. Předčasný volby incoming. Tak to musím něco říct, no, ale nebude to jenom jako z rekapitulace těch zpráv, uvidíte. Tady na to. Ale já k tomu mám ještě stáhnutý 20 minut tady do žurnálu, kde byl Kroupa s Pelikánem a to je taky dobrý matroš, jo. To vám, nevím, jestli vám budu dávat link do popisku tohoto videa, který úplně očím je. Hele, tak jdem na to, jo. Jak jsem říkal, já jsem si fakt chtěl dneska voraz, jo. Ale asi mám napodobně co k tomu říct něco navíc, k tomu ČSSD a ano. Protože dneska ráno teda tiskovky a tohle, že prostě krach jednání a ČSSD, že jde do opozice, že to navrhne straně, která to určitě přijme, jo. A smutný Babiš s Brabcem, že prostě fakt vyšli hodně vstříc a takový je různý, jakoby jinak podaný informace z obou stran. A já, jelikož jsem volič, ano, jak prohlásil Datsun, můj jeden teďka divák, nejsem volič, ano, jo, to je jenom pro to, že napíšu do titulku, že Babiš je nejlepší politik, neznamená, že ho volím, jo, by the way. Takže nejsem volič, ano. Tak ale stejně se k tomu jakoby chci vyjádřit, jo. Je totiž pravda, že ta nabídka od ano, byla jakoby hodně jako velkorysá, jo, první náměstek na ministerstvu vnitra, MPSV, spravedlnost, těch pět ministerstev, když jejich výchozí pozice byla tři ministerstva, tohle všechno prostě sedí. Jenže, a že to je nadstandardní nabídka, ano, ale to je jenom v případě, že prostě premiérem nemá být trestně stíhaný člověk. Jako ať si Babiš říká, že to je na objednávku tohle tamhle, tak prostě to tam je a z nějakých oprávněných důvodů, a že on říká, že kdybych nebyl v politice, tak si na Čapí hnízdo nikdo nespomene. Ano, klidně to tak je, že si na to nikdo nespomene, ale on v té politice je, tak i kdyby, jo, to je plně k ničemu. Za téhle situace je to vyjednávání prostě o ničem jiným, jo, tam je ten trumf toho ČSSD, ale i kdyby, jo, i kdyby, a tím se trochu dávám o simu z těch druhé části tohle videa, jo, o renesanci politických stran, a kdyby ČSSD se chovalo tak jakoby standardně, v koryta a tak, tak na to přistoupí i na tohle, to fakt byla dobrá nabídka. I by to nějak prostě zkousli toho Babiše, jo. Ale oni měli za zádama tu svoji stranu referendum vnitrostranický. A silný tlak na to, aby s tím, aby ten Babiš tam prostě nebyl. I to usnesení z toho sjezdu tehdy, že je vážný problém trestně stíhaný premiér, tak to už bylo jakoby hodně silný kompromis vůči tomu, co se tam dělo a mluvilo, jo. A to do toho přines asi i ten Zimola. Už s tímhletím do toho šli, že to je velký problém. A i to, kdyby dostali to ministerstvo vnitra nebo financí, a s tímhle, kdyby ten Hamáček šel před tu stranu, tak jako je, to vůbec není jistý, že by jim toto referendum vnitrostranický a ty strany, že by jim to schválili. Jo. Takže velký respekt tady pro Hamáčka se Zimolou. Tak respekt, ty vole, to je kalkul, největší kalkul, že jo, snaha, prostě to vykalkulovat, jako vytěžit z toho co nejvíc. To jak psal vtipně Aston na Neviditelném psu, ne, že to je naposled, co o ČSSD v médiích slyšíme do předčasných voleb. Takže respekt k tomu, že prostě nehráli to takhle do slepý uličky, že si prostě, že jim je jasný, jak by to dopadlo, to má dneska. Že mi je jasný, jak by to dopadlo vůči těm straníkům, tak prostě ani to neriskovali, jo. Měli určitě, samozřejmě jednali nejenom oni dva, ale prostě byli v kontaktu jak s gremiem, tak prostě s dalšíma vlivnýma osobama a bylo to prostě čile prodiskutovaný, se nevyspali asi ani pořádně, jo. Ale že prostě jsou, to je skoro bych nazval jako odvahou, jo, že prostě já už jsem to říkal tehdy, jo, při tom někdy v dřívějším videu o tom s tím vládním vyjednávaním, že si skoro myslím, ještě před tím vlastně sjezdem, že jo, ČSSD, že by prostě do té vlády asi spíš jít měli, než být v opozici, jo.
že prostě aspoň by tam měli tu mediální pozornost, protože si nemyslím, že v té opozici to ta ČSSD zvládne. Že prostě se budou potácet v nějakých vnitřních problémech, zadlužený a tak. Ale i s tímhletím do toho šli, že to prostě vzdali. Jo. Protože prostě vycítili, že by to pro ně bylo víc nevýhodné. Takže ta nabídka, ano, jo, super. Jo. Za všech jiných okolností než těhletěch je to na standardní nabídka, ale prostě do toho standardu, až pod standardu, to sráží prostě ta osoba toho Babiše. A i kdyby nešlo o to Čapí hnízdo, tak prostě ty střety zájmu, jo, a on se ohání nějakou retorikou, ale jeho retorika a jeho prostě takový jako populismus, jeho spolčení se prostě s komunistama a SPD při hlasování ve sněmovně o těch výborech a tak, tak on je prostě úplně ten vyčuranec největší. A zrovna v minulém videu jsem tuto vyčuranost prostě jakoby nechválil a odmluvil o ní, že Čechům se líbí a tak Babiše volí nejvíc lidí. Takže jako jasně, ale někomu se to nelíbí. Takže má smůlu. Je teda evidentní, že budou předčasné volby. Já už jsem nebudu machrovat, že jsem to říkal, protože to říkalo spousta lidí a říkali to lidi i hned po volbách a ještě před výsledkem voleb se čtením to říkali lidi. Takže že já jsem to řekl 14 dní zpátky, to je celkem jedno. Nebo ne, týden. Ale Babiš nepůjde s SPD prostě a komunistama, to ani nebude vyjednávat, to prostě ne, podle mě ani nebude vyjednávat, to je ztráta času, nebo leda, to kdyby do toho šel, tak stejně už všem bude jasný, že to asi nedopadne, nebo já nevím. A ještě by dával vodu na mlen těm kritikům jeho, že prostě se spolčuje s fašistama nebo s ničím. Což já si taky nemyslím, to se prostě akorát hrubí populisti jsou SPD a dilatanti. Tak to prostě do toho nepůjde i z hlediska jeho západní orientace a jednání se zahraničníma kolegama. On si to prostě spočítal, teďka jenom bude mediální příběh, se protočí pěkně na rotačkách, že prostě to zase podělal Hamáček a ČSSD, že Hamáček chtěl vnitro pro sebe a tak. A předčasný volby, no. Termín, ne, to bych tady spekuloval termín, to se snad se to spojí s nějakýma volbama, ať se aspoň šetří nějaký penízky a budou předčasný volby, no. Tak jsem to říkal ženě. Že ono při časný volbě, jestli bude volit. Neřekla hned ne, že ne. Že to je jedno. Takže snad jo. Takže vy všichni, co nevolíte Babiše, tak prostě se připravte aktivizovat, protože fakt hrozí, že on dostane ještě více předtím. Jo. A hoďte to těm konstruktivnějším aspoň trošku, nebo já nevím. Těm, co tam jsou teď jediný... No, tak jsem si tam mě zase furt lidovci a piráti, že jo. Ale ta ODSka, no, kdyby ta ODSka aspoň dala trošku jiný styl, než jenom antibabiš, ale já jsem viděl nějakých kampaní na Facebooku, protože nějaký moji přátelé jsou voliči ODSky, že jo, takže mi to tam leze. Facebook se mnou manipuluje, ví o mě všechno, celý můj psychologický profil. Tak jako ta ODSka se snaží trošku, ale... Ale abych to zase neprotahoval, ještě jsem chtěl říct něco k té renesanci politické strany, jo, co to je za kec, jako. To je právě ten akt toho, co udělala ta ČSSD. Že vlastně respektujou tu budoucí voli těch svých straníků a dá se říct voličů. Že ty strany, jakoby jim narostly prostě koule. To, co se říkalo před volbama, tak se dodržuje i po volbách, jo. Ten příběh o korytech a o tom, jak ty politici jsou jenom takhle, prostě jim jde o prachy a o ty pozice a o to, aby si pěkně rozdělili ten vliv. Tak tenhle příběh už je prostě vyčpělej, protože s tím šel do toho Babiš, že jo. A i Věci veřejné už předtím a Babiš, že prostě tyhle ty vazby, že přetrhá a korupce a tohle. Že prostě už se toho všichni jako štítějí. A vlastně by, kdyby do toho šli, tak budou vlastně horší než Babiš vlastně. Když by ČSSD do toho šla teďka s tím Babišem, tak jsou horší než on v tu chvíli. Jo. Prostě tak nějak mediálně. A to už prostě do toho nejdou. Takže oni radši se obrátějí od těch koryt a od té vládní spolupráce do opozice, to znamená vůči své straně a vůči svým voličům. A snaží se tam jakoby tam se nějak jako revitalizovat, jo, dá se říct. Že se to je to pro mě hodně těžký. Piráti z toho vyrostli, ty jsou jako na trendu, rostoucí modeska se taky. Myslím si, že tohle je přesně ta situace, která podrazí nohy SPD. Protože ta se nemá moc kam jako obrátit takhle vůči něčemu. Protože mě to přijde všechno povrchní, ale nevím, jo. Ale mám pocit, že ty voliči SPD jsou prostě hlavně protestní voliči, jo. Takže stačí, když se někdo odváží a trošku si vezme tu jejich retoriku. Což budou třeba komunisti, jo. Tak se to přeleje od SPD ke komunistům.
No a tak. Jo, ale fakt tyhle ty volby přinesly zpátky sebevědomím jakoby těm stranám, mám pocit, jo. Že už to není takovýhle jakoby honění se za těma korytama úplně. A už to získává trošičku nějaký obsah, jo. Možná jsem zase naivní, ale myslím si to. Takže tak. To je ta naša politika. Napište mi do komentáře, co si o tom myslíte. Napište mi, kdo si myslí, že nebudou předčasné volby. To mě fakt zajímalo, protože jiná šanci nevidím. Like dejte, jestli chcete, to je takový zase přiživovací video tohle. Ale fakt to bylo zajímavé. A uvidíme se u dalšího videa, což už zítra je víkend, takže mám nějakou práci. Zítra je víkend, tak to, tak uvidím, ale třeba bude nějaká procházka nebo něco takového, má být hezky, 19 stupňů. Takže tak. Tak třeba něco šmíkne. Tak se mějte a uvidíme se. Čau. Awesome.